Josefov, vinařská obec ve slovácké vinařské podoblasti, založená v 18. století. Přestože se jedná o malou obec s počtem obyvatel do 500, současné vedení o Josefov neustále pečuje. V letošním roce obec hodně investovala. O jaké investice se jedná? Tak obec samozřejmě, tak jak každý rok, investujeme určité částky, ale pochopitelně ta doba covidí nám to trošku zkomplikovala, protože se nám pokrátil rozpočet asi o nějakých 10-15%. Nicméně snažili jsme se i v letošním roce, takže jsme opravili cestu od Rybníka ke Svaté Trojici. Potom jsme přidali lampy veřejného osvětlení v ulici Sportovní. Opravili jsme rozhlas v ulici Nové a největší investiční akce byla prakticky nebo neinvestiční akce podle pravidel, tak byla to oprava povrchu parket tady na našem kulturáku a teď právě probíhá obnova sochy svaté a nejstarší kulturní památky tady u nás a kulturní památky, která je zapsaná na seznamu památek České republiky. Nejvýznamnější jsou tři investice. Oprava cesty od Rybníka ke Svaté Trojici, oprava povrchu parket v kulturním domě a restaurace historického sousoší svaté Anny. Kdo byl hlavním investorem a o jaké částky se jedná? Takže investorem vždycky byla obec, takže u úpravy toho povrchu cesty od Rybníka ke Svaté Trojici, tak to bylo celé z obecního rozpočtu, částka zhruba 140 tisíc korun. Jsme opravili povrch parket sálu kulturního domu, tam ta oprava byla bezmála 90 tisíc korun a díky podpoře Jihomoravského kraje, který nám schválil dotaci ve výši 80 tisíc korun, jsme tento povrch mohli opravit, protože už si to zasloužilo. V našem kulturáku se pořádá neskutečné množství společenských akcí. Naši stolní tenisté tam hrají své zápasy a trénují, takže si zasloužili ten povrch mít opraven. A samozřejmě díky té podpoře Jihomoravského kraje, za což velmi děkujeme, tak jsme si to mohli dovolit právě v této problematické době. No a co se týká obnovy sochy svaté Anny, naší nejstarší kulturní památky, ta socha je ještě starší než samotný Josefov, tam ta restaurace nebo ta obnova má stát bezmála 91 tisíc korun a zde nám poskytl dotaci Ministerstvo kultury ve výši 72 tisíc korun, za což jim taktéž velmi děkujeme. No a vlastně to spolufinancování jak u těch parket, tak u té sochy svaté Anny, tak vlastně jsme dofinancovávali z vlastního rozpočtu. A potom ty menší záležitosti, ať už to byl rozhlas nebo to veřejné osvětlení, tak to bylo v řádu desítek tisíc korun. A ještě nás teda čeká drobnější akce. Máme koupeny nové vitríny tady k obchodu, takže to budeme ještě v letošním roce dělat. Z historického hlediska je nejvýznamnější investicí zmíněná obnova pozdně barokního sousoší svaté Anny z roku 1760. Podle pověsti ho zde nechal postavit pastýř, který na tom místě našel poklad. A tak je jisté, že i Josefov je pokladem pro místní obyvatele a vedení obce.